a cena společnosti Ponytrans byla odstartována. Nejlépe Best Bet a Alfa Ziv, Best Bet a Ultima, dále Hojre, My Charlie Man a Celentano, pole uzavírá dvojice Eruška a Drama. Koně jdou do prvního oblouku, Alfa Ziv s Michalem Demem ve velmi ostrém tempu, trochu to tam Alfa Ziv vyneslo, ale velmi rychlý start tohoto koně a krátce po startu získává náskok možná 4-5 délek. Na druhé pozici Best Bet, na třetím místě Cválá Hojre. Velmi rychlé tempo v polovině dostihu. Alfa Ziv na vedoucí pozici Best Bet, dále Hojre, Celentano, Ultima, dále Eruška, My Charlie Man a Drama na poslední pozici. Koně máme pomalu na konci protilehlé rovinky, ve vedení je s náskokem Alfa Ziv, na druhé pozici Best Bet, Celentano v tuto chvíli na třetím místě, Hojre, Eruška, My Charlie Man, Ultima a Drama. V takovémto pořadí jdou koně do závěrečného oblouku před cílovou rovinou a vypadá to, že Alfa Ziv pomalu začíná ztrácet svůj náskok, dotahuje se tam především Best Bet z druhé pozice, už ta ztráta je zhruba jednodélková, dále má pěkný progres Eruška i Celentano, koně točí do prostoru cílové roviny, poslední zhruba 300-400 metrů do cíle. Best Bet v tuto chvíli vypadá na první pozici, dále Eruška zvnějšku, Alfa Ziv už pravděpodobně spíše neodpadá u bariéry, tam je ještě Ultima, Celentano. Uvidíme, jestli bude mít nejvíce sil Best Bet, ale pěkný progres má Ultima. Celentano v tuto chvíli jde také do čela a nezdává se Eruška. Celentano a Eruška bojí o vítězství v dnešním posledním rovinovém dostihu. Celentano první, na druhém místě Eruška, dále Drama, Best Bet a My Charlie Man, Ultima, Alfa Ziv a Hojre.